Dámy a pánové, už vás někdy někdo tak hrozně moc nasral, že jste ho chtěli co nejvíc originálním způsobem, vole, úplně zajebat? Mně ne, ale to je jedno. Dámy a pánové, a přesně proto jsem tady já, abych vám pomohl, protože jsem si na Steamu našel tady novou hru People Playgrounds, dámy a pánové. Je to hra, kde prostě budeme zabíjet lidi. Jednoduchý, kámo, prostě to je všechno. Už to můžeš vypnout, brachu, už to je všechno. Okay, dáme si tady něco defaultního, nějaký prostě standard, abych se to trochu naučil hrát, abych pochopil, o co tady jde. Dobře, tak, dobrý den. Dobře, ordit spawn objects. Dobře, já si tu přečtu, vole, tam vystřihnu. Spawnil jsem tady nějakýho spidera. Já můžu s ním takhle pohybovat. Ty pičo, aha, ok. A můžu i s tím týpkem, tak, dobře, ten borec je někde v piči, ok. Takhle, já se tady můžu navolit, co chci spawnout. Takže si tady spawnu borce a takhle můžu na něj poslat pavouky. To je geniální, dámy a pánové, to je naprosto geniální, ok. Spawnu si tady víc borců a spawnem si tady třeba, já nevím, toto. To by mohlo být geniální. Aha, borec jim tady střílí do prdele, ok. Dámy a pánové, právě můžeme vidět to, jak vypadá. To, když vám někdo řekne, že vám rozstřílí prdel na sračky. Vlastnoručně těm hovadům rozstřílím prdel na sračky. Kamo, co to je za hru prostě, co to kurva je, vole? Takhle, a já si tady můžu vzít dokonce i sekeru a takhle můžu třískat jako do toho, jo. Jo, tak právě borec, právě jsem do borce dal, kámo, úplně sekery. Ok, tak třeba motorovku, kámo. To zní dobře. Borec má v sobě motorovky, kámo. Kámo, to nechceš mít asi úplně v sobě jako motorovky tři za to, no? Ne, nechci. Borec má docela epileptický záchvat, ty pičo, neumím mluvit, kámo, bomba. Pičo, meč, kámo, Minecraft? Ty vole, nazdar v krku. Takzvaně polikač mekčů, jak se říká, dámy a pánové. Já bych si vybral lepší mapu, něco lepšího. Něco třeba lávu, kámo, to bude úplně bomba. Čekuj to, to bude úplně bomba. Jo, to je jenom mapa. Jo, takhle, pozor. Jo, takhle, pozor, já můžu dát tady do lávy. Co se stane, když jenom do lávy? Borec se šel koupat. Ty vole, kámo, poslední věc, co by, vole, mě napadlo v tomhle horku, co je teď, jít se koupat, pičo, do lávy, kámo. Blbeček úplně, kámo. Dobře, dáme si tady, spawneme si tady dalšího tady Magora. Magore! A vyšlem na něj autobus. Jo, takhle, pozor. A co to jako dělá, borec je v autobusu. A můžu jest? Vyšlem ho do lávy, dámy a pánové. A borec hoří nám, dámy a pánové, autobus. Ty pičo, kámo, to je taková sračka. Ty píče, co tam dělá, tam sere nebo co, kámo? Co? Dobře. Dobře. Já mám chuť někomu rozstřílet prdel na sračky. Takže vememe tank. Počkej. Vememe tank, kde je borec? Tak, vememe tady tank. Ty magore. Stůj rovně, vole. Tak, výborně, vememe tady tank. A rozstřílíme mu prdel. Ne, jak se to dělá, kurva? Dobře, tank nefunguje, píčo, táhni do píči. Tank nám nefunguje, dámy a pánové, delete, nazdar. Co dám dělat, udělat tady kolo? Jedem! Tyve, to kolo nemá vůbec výkon, kámo. Rozstřílej mu prdel. Dobře, tak si mám kamion. A dámy a pánové, jedem s kamionem a jedeme dát do píči. Jedem, oši, ty vole, nazdar, jděte se koupat, blbečci. Nazdar, výborně. Máme toho tady dost, smažem to úplně do hajzlu. Smaž to. A jdeme dál, dámy a pánové. Dobře, dámy a pánové, pojďme se podívat, co je tady dál. Máme tady nějakého kalacha. No nazdar, dej mi kaláška. Ukáž a střílí to jako. Jo, ty můžu jako mlátit. To je geniální, dámy a pánové. Ok, borec je docela v hajzlu. Dobře, dej mi tady toto. Vzpomni mi tady toto. A jak se to dělá, vole? Teď jsem se normálně like dal. Hoši, teď jsem se normálně posral, ti říkám. Úplně natvrdo, kam. Posral jsem se. Vzpomni mi tady víc. Tak, něco málo. Veme na ně bazuku. Jej. Dobře. Tak třeba sem. OK. Tak borce jsme tady docela rozštvrtili. Čekujte, jak krásně ta krev se leje. Ta nádhera, dámy a pánové. To je krása. To je rompé romantický pohled. Píčo, dej mi minigun, kámo. Zum. Jak to valí? Dobře. Aha. Jedem, nazdar, to je ono, chlapci. Nazdar. Ty pičo, hoši, ty vole. Ty vole, dámy a pánové, máme tady úplně rozmrdaný, úplně všichni, já je smažu úplně dohoven. Tak, naschledanou, spavnem si tady zase nějaký blbečky.
Tak, a co pak tady máme dále, dámy a pánové? Ukaž, já chci toho kalacha, kámo, já nevím, proč mi nefunguje ten kalach, ty vole. Jo, on funguje takhle. Takzvaně CSko, kámo, když rašuješ. Neděláš nic jiného, než střílíš okolo sebe, jednoduchý. Další lidi, prosím, mi tady dej. Další, dámy a pánové, tady lidi, co čekají na popravu. Co je tohle? Ježiš, tam jsem to nechtěl hodit, nevadí. Kurva, kam to letí? Tady přímo na týpka. Co to dělá, kámo? Jo, takhle. Já jsem to pochopil, já to musím držet. Aha, tak je trochu postříkáme. Aha, postříkáme, dámy a pánové. Ježišmarja, kámo, ježiš, co to melu tady. Stříkám na ně bílou tekutinu. O můj bože, co to, kurva, melu do piči. Tak nějaký tady family friendly si dáme, jo, hoši, já se uklidním. A nějaký family friendly. Nedělám si prdel, nemě pořádně postříkat, ty vole, ty zmrdy. Pičo, nazdar. Nazdar, ty vole, hoši, tady vidíte, jak si připadají pornoherečky, dámy a pánové. Jestli chcete být někdo pornoherečka nebo pornoherec, dámy a pánové, tak toto budete muset, vole, hasičákem, vole, přežít. Jednoduchý, takhle budete pěkně úplně do krve. OK, dobrý, stop, dobrý. V pohodě, už se uklidním. Co tady mám dát? A tak to vypadá, dámy a pánové, ale velmi krásně, to vypadá velmi krásně, dámy a pánové. Ježišmarja, já jsem dal do se... Tak takhle zase vypadá gangbang. Hoši, tohle to je pornohra, ne? Nebo co, kámo, ty vole? Tady je atomovka, pičo, dej jsem atomovku. Už to jako vybouchlo, nebo? OK. Tak se uklidníme, hoši. Hoši, takhle to vypadá, když si tak hrozně zaseru v noci. Kámo, takže takhle to vypadá, dám já. Dobrý, v pohodě. Dobře, abych si to restartoval, páč, už tady nevidím nic. Hoši, to je úplně geniální hra, mě to třeba baví jak zmrt, kámo. To je úplně geniální hra, ty vole. Jako můžu polejt... Jo, to je bomba. Já se vždycky leknu, já nevím proč, já se vždycky leknu, kámo. Co dělá tohle? Se takhle podívám. Jo, to udělá toto. Tady máme zase nějakou atomovku. Když si sem dáme na to tady pár blbečků. Tak, pár si jich tady dáme. Dámy a pánové, ježišmar, už hoří, ty vole, dobrý, pohodička, kámo. Čekuj tu řetězovou reakci, kámo. Ty vole, no nevadí, dobře, tak já si sem dám druhou atomovku někam dál. Vaši tady týpek úplně rozmrdaný, kámo. Jsem totiž pěkně rozmrdaný. Pořád. Na spawnu myslím nějaký lidi. Hoši pře... Ježišmar, já nemůžu spawnovat do sebe, to je úplně jedno. Dámy a pánové, takhle budete vypadat vy, když vás naseru. Když mě naserete. Takhle. Easy. To udělám, tam máme granát. Jak ten granát vody s tím? Jo, takhle. Udělá to bum bum bác? Udělá to bum bum bác, nazdar. OK, dámy a pánové, já mám chuť tady vzít něco dobrýho, co to je? Kámo, co to kurva je? Pičo, co to kurva? Co dělá, vole? Tak ho můžu dát do toho, nebo? Hlavou napřed. Lehni si do toho, zmrde. Tak ne, vole. Jo, on hoří, on začne hořet. Aha, dobře, tak to OK. Dobře, tady je to na mě nějaký moc složitý, nějaký lektvary. Oho, máme tady drogy, hovno. Let's go, hoši, ty vole. Já chci drogy. Dej to sem, brácho. Dobře, tady si spavnu nějaký, tady. A dámy a pánové, jdeme to vyzkoušet. Co to je? Tady napsali dokonce, co to je, kámo. Já chci něco. Zombie? To je nějaký herák, ne? Má to v sobě, dámy a pánové. A co to dělá? Kurva, nepíšte mi tady, vole. Kdo mi tady píše, píče? TikTok pojebane. Co to jako dělá? Jo, borec je teď zombie, jako jo? Tak si tady si můžeme takhle házet a rozmrdávat volný. Ty ve, čekuj toho, kámo, jsem to normálně vymyslel teď právě novou sexuální polohu, ti říkám. Ty vole, hoši, ty, oh shit, hoši, chlapci, uklidníme se. Dej si, uklidni se, já ti říkám, uklidni se, zmrde, dej si tady. Dej si, no jo, dej si pořádně do hrudníku, ty vole. Jo, ty mě můžu maximálně takhle mlátit, OK, dobře. Jo, ty pičo, co to, kurva, to je nějaký ten zombie, ne, vole, pojebanej, ty zmrde. Já říkaj mi zmrde. OK, já bych se tady podíval ještě na nějakou gun, na nějaký guny. Pač se tady chci podívat na to, pač si tady spawnu tady borce, trochu většího, já jsem řekl normálně spawnou, tak. Já jsem řekl, tak, stůjte, ano, pánové, takhle se to dělá, dámy a pánové. Hoši, jestli mě někdy, každý z vás, co mě někdy nasere tady, v komentářích třeba, pičo, přijdu za váma, vemu tady motorovku, čekuj to, a pám rozstřílim prdel, úplně takhle vás rozstřílim, pičo, úplně
takhle vás rozstřílím, vole, takhle. Tak a když budete ještě žít, jako třeba tadyhle z ty zmrdi, aha, tak to jsme si nedomluvili. Píčo, tak vemu kámo tadyhle z toho, ne motorovku, to je lepší. Tak. Takhle přesně a takhle vás super rozmrdám na hovna. Takhle vás projedu úplně motorovku, dámy a pánové. Ježišmarja, myslel jsem na sobě nějak tady, Ježiši Kriste, dobře. Pokud budete stále žít, jako žijou tadyhle ty dva buzeranti, tak vemu, nevím co vemu, vemu tady nějaký drogy a budu vás tím tady píchat. Takhle, ne, v obráceně taky jsem řekl, že ne. Takhle vás tím úplně propíchnu. Tak jo, v obráceným koncem vás, OK. Tak do ruky pěkně, tak dávej. A pokud budete stále žít, tak dámy a pánové, přijdu s tímhle, jo, nebo co dělá tohle, ne, přijdu s tímhle, hodím vám to sem takhle do prdele a udělám jednoduchou věc, zmáčknu F-ko, nebo ne, jo, zmáčknu F-ko. A dámy a pánové, budete úplně na sračky, jak se říká, jo, dámy a páni, tak jsme to tu krásně ukončili. Odpálili jsme tady atomovku, hoši. V tomhle videu jste mohli vidět nějaký způsoby, jak se někoho dost dobře zbavit, jo. Na konci jsem vám dal krásně svůj plán, jak se někoho zbavit, jo, neže to budete kopírovat buzeranti. Já bych vám doporučoval mě tady moc v komentářích nesrat ani nikde jinde, ani v reálném životě, jo. Zmrdí. Nebo tady pak budete hořet jako tady ten lítající blbeček, kámo, jako tady ten hořící lítající blbeček. Takhle dopadnete, úplně seškvařený. Dámy a pánové, to je úplně všechno, tahle hra mě stála asi 3 euro na Steamu, jděte si ji koupit, jděte si ji zahrát. Je to dobrá hra, hoši, mějte se hezky, šukejte cecky, dejte mi like, dejte mi kurva subscribe, dejte mi úplně i dislike, všechno tam nasázejte, já se s vámi loučím, mějte se hezky, šukejte cecky a já jdu někoho zabít. Naschle, já jdu někoho zabít.